Dej mi kolo! Ty vole, mě dochází baterka, jsem tam vyměnila před, před půl hodinu. Teď to má chuť rumu, co prošlo v plusách. To je od Kova, ne? To asi jo, ty hoje, dej mi to, Tomáš, dej mi prosím tě jednu. Vládku! Teď jsem, na sedě, on ti dá přes hubu. Díky. Nále! Nechal jsi se u mě. Jo. To byla náhoda. Ty nikdo má ty nevějte, co žvejky. Dělej! Fakt nebo ti dáme přes hubu. To nejsou žvejky, to je cigáro, vole. Dělej, vole. 2-2, to je minus 4. Ne, minus 6. Jedna. Minus 3. A už půjdem, ty vole, fakt. Hoši, jdem. Hej, pojďte, fakt, pojďte. Sednu mi vyndej. Hej, pojďte, vole, pojďte už. Hoši, jednu mi vyndej, vole. Hodně už je, vole. Už je půl sedmi, si myslím. Půl sedmi, jo. Ne, čtvrt na sedm. Dělej, vole. Drž hubu a už jdem, vole. Proč? Jdem, dělej. Včera volám, ale jí slyším. Dělej, mi. Načo je nás? Hle, vole, to je moje. Hej, dej mi. Jde mi jednu a nekecej vůbec. To je papír, vole. Otevři hubu. Tady máš, tak. To se fakt postavilo. Mám mě! Pozor! Zahrám, vole! Teď to Honzo, teď to točí, ale dochází mě baterka. Já jedu! A to je motorka nebo kolo, vole? Motorka, motorka! Já jedu, si dej plyn. Dej stopa. Ježiš, pojď se vole. Nech to motora seká. Tak jo, debila. Jo, spadne debil. Kolem ti dostaneš lák přes hubu, ty vole.